a teďka budu mít spoustu volného času. A nemohli bychom ho radši trávit spolu? Vicky se dočká vyznání. Vicky, miluji tě. Nedokážu bez tebe být. A dvojčata rozjíždí biznis. Je to dobrý, ne? Možná až moc. Není to pro nás zbytečně velký? Já myslím, že naše firma si zaslouží důstojnou základnu. ZOO. Premiéra v úterý večer na Primě.